Dámo a pánové, hezký večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Ridera HC Verva Litvínov. Vítám na ní oba dva trenéry, za Litvínov pana Darka Stránského, za Vítkovice pana Jakuba Petra. Poprosím pana Stránského o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím. Jsme do Ostravy jeli se záměrem navázat na povedenou třetí třetinu na Spartě. 3-0 po první třetině, myslím si, že k tomu není víc co dodat, prostě ten záměr evidentně nevyšel. A ve zbytku, nebo v tom průběhu zbytku utkání, strašná spousta chyb, strašná spousta špatných rozhodnutí ve hře a proto ten výsledek je takový, jaký je, a jediné, co chci zmínit, takže si nesmírně vážím nemalého množství fanoušků, kteří cestovali celou republiku nás podpořit a i za toho příšerného stavu se tam snažili ještě pozbudit manšaft, a tímto bych se jim chtěl velmi omluvit. Děkuji. O zhodnocení poprosím také pana Petra. Já navážu na to, co říkal Darek. My jsme samozřejmě viděli ten zápas na Spartě a tu spoustu šancí, kterou tam Litvinov měl, a pořád vnímáme, ať je ta situace jich jaká je, tak známe kvalitu těch hráčů, a já začnu určitě tím, že když tady minulou tiskovou konferenci pan Trnka řekl, že ten výkon byl z naší strany velmi solidní a výsledek krutý, tak dnešek zaprvé s tím absolutně 100% souhlasím, co tady řekl, bez ohledu na to, jaký názor mají jiní. A potom bych řekl, že třeba ten náš dnešní výkon, i když bereme 3 body, dali jsme 7 branek, nebyl srovnatelný s tím, co jsme předváděli z Olomouci, tak to někdy v tom hokeji je. A třeba naše informace po druhé třetině byla taková, že dal si uchovávat ten respekt a pokoru k tomu soupeři, protože jsou tam velmi šikovní hráči, a já vím, že to teď zní možná, že jsme se s Darkem známe, ale takhle ofenzivní výkon a takovou kvalitu v útočném pásmu, v kvalitu v přesilovkách, který zatím letos žádnému z toho nepředvedlo. Samozřejmě vzhledem k tomu vývoji po té první třetině za stavu 3-0 ten Litvinov opravdu popustil ty ofenzivní otěže a to sjíždění obránců, na které jsme upozorňovali, ten třetí gol na konci utkání, rotace, střelba ze slotu, prostě těch 10 minut na začátku té druhé třetiny, všichni víte moc dobře, že tam jsme byli pod tlakem, a my jsme zase se spíš uchýlili k tomu, že jsme si mysleli, že za stavu 3-0 my budeme ti, kteří budou ten Litvinov vyučovat, a tak to určitě nebylo. A zaplať pambu, že se nám dneska dařilo střelecky to, co tam nebylo v těch minulých utkáních, a vždycky ta zlomová, ta důležitá branka na 4-1 a potom na 5-2, to byly ty rozhodující okamžiky utkání, ale to se týká té ofenzivy, tak věděli jsme to, viděli jsme zápas na Spartě a tady toto jejich mužstvo jednoznačně potvrdilo, takže my jsme sice rádi, že jsme konečně po těch 5 zápasech vyhráli, ale ta kvalita toho našeho výkonu nebyla až taková, jako si myslím v tom posledním zápase, a je to dobré, že si to musíme uvědomit, hráči tu vazbu zpětnou dostanou, a to je tak asi všechno. Nebudu říkat samozřejmě, že nejsme šťastní za to, že jsme tady tenhle duel nešťastných z poslední doby vyhráli, ale pořád o těch chybách víme, a ten základ té naší hry tam dneska po celých 60 minut nebyl. Děkuji. Dámo, pánové, prostor pro vaše dotazy. První Jiří Seidl, prosím. No, klíčové okamžiky. Samozřejmě jsme byli rádi, že jsme se dostali do vedení v tom utkání, co se nám nepovedlo v tom zápase, v té předehrávce v úterý, a tam všichni víme, 17-2 střely, spousta šancí v podobného charakteru, jako byly teďka, a to byly i pro tu psychiku toho mužstva. Můžeme tady povídat a všichni víme, že každý nad tím přemýšlí a tak dále, takže myslím, že to bylo cítit na obou stranách, takže pro tu psychiku toho mužstva vždycky, že tam přišel ten golový impuls, bylo hodně důležité. Děkuji. Další dozy, jako Novica. Jo, tak u Rastyho D o ničem nepochybuji, když mi je to předsouváno permanentně okolím a s ruskou veřejností. Ten hráč, někdy to tak je, vzpomeňte si na Květáka, když přišel k nám a loňskou sezónu a jakou dobu mu trvalo, a teď už ho každý bere jako střelce, a prostě ti kluci mají svůj příběh, ale oni na druhou stranu dělají věci, které spousta lidí nevidí. A je pravdou, že dneska jsem byl rád za to, že se konečně nejenom gólově, že to, co tam plní, to, co my trenéři vidíme, jakou důležitost má, proč jsem ho tady chtěl, takže dneska to tam vyjádřil i bodově, ta kombinace v tom oslabení, to pohladí určitě moje srdce 100%, asi i fanouška, podobně jako ta litvinovská přesilovka, no, to jsou takové ty situace, které chcete vidět často, bohužel jich tolik zatím poslední době není. Děkuji. Další dotazy?
Ne, jako takhle jsem to určitě nevnímal. To si myslím, že to je jakoby nad rámec tady toho sportu, protože já mám svoji zodpovědnost v Litvinově, on má svoji snahu tady se prosadit a přispět týmu nějakou hrou nebo nějakými body. Nicméně nebudu zastírat, že prostě je to takové pikantní pro mě, protože se na něho rád jezdím dívat, akorát, že dneska jsem si to teda neužil, protože výsledek jaký je a nehledě na to, že na tom zápase ani není čas prostě. Já tam pozoruju své beky a jak se tam hýbou a maximálně vidím, když mi tam opláchne jednoho beka, ale to jsou takové ty věci navíc. Děkuji. Další dotazy? Tak pokud žádné nejsou, tak děkuji vám, děkuji vám trenérům a přeji vám hezký zbytek večera. Děkuji.